Tak já vás vítám ve studiu, dobrý den. No, dobrý den, tady David Kovařík, narozený 9.6.94. Ano. Já jsem se chtěl zeptat, nevíte, proč je tak strašně sedí koule? Já jsem když fetoval nějaký sračky v jednom podniku a... No, tak to vám rád odpovím samozřejmě, protože jste fetoval nějaký sračky v nějakém podniku, tak proto vás svědí koule. A svědí vás i lymfatické žlázy a žlázy obecně, protože máte málo jodu a z toho fetování se trošku blokujete a myslím si, že jste trošku mimorální svět a máte málo energie, vitamínu, minerálu a máte naraženou kostrč, takže vás bude za chvilku svědit i prdel, protože samozřejmě nemáte dost energie v tlustém střevě, takže to si zevnitř nepoškrábete, ty koule, jo, že jo. Takže já si myslím, že to bude dobrý a udělejte si 20 minut všechny 3 tyhle ty akupresury a místo fetu si dejte nějaký Bčka, chybí vám B2, B3, B5, B6, Cčko, rutin, fosfor, zinek, selen, jod, koenzym Q10, to bude to dobrý. Já si myslím, že to bude dobrý, ale máte porušený pud sebezáchovy a mi to ukazuje, že do 3 let byste mohl být v nebi, takže byste s tím něco měl udělat a měl byste dospět, protože kouří a fetuje jenom ten, kdo je zamrzlý v dětství a kdo si neváží svého života, kdo si neváží sebe, neváží se ani druhých a tady hrozí, že vás přejede auto, ještě než se ufetujete, protože mi to ukazuje, že byste se ufetoval až tak za 10 let, ale to auto vás může přejet za 3 roky. A já to vysvětluju tak, že když jsme zamrzli v dětství, tak vlastně ten svět okolo nás, těch 360 stupňů, tak náš svět je omezený těma úsečkama jenom, dejme tomu, nějakých 15-30 stupňů, takže když jdeme po ulici, tak nás může porazit auto, protože my ho uvidíme pozdě a když řídíme, tak uvidíme pozdě toho chodce a můžeme ho porazit. I tohle to má, samozřejmě to je důsledek zamrzlosti v dětství a tím pádem vlastně toho omezeného našeho světa. Takže já vám přeju, ať se vám to povede. A já si myslím, že jste jinak tvořivý člověk a mi to ukazuje, že v letošním roce v říjnu 10.10. v 10 hodin zimního 11 letního máte šanci vyhrát. Tak třeba vyhrajete a dostanete nějaký nápad, jak si zařídit lepší život a bude to dobrý. Já se těším na další dotaz na telefon 906 70 11 11. Vás vědí koule, mi zase bolí huba, já mám dráty v hubě, ono se to odborně jmenuje rovnátka a mě se to tam nějak pochroumalo a zaháklo se mi to, takže já bych přál, aby všichni rybáři nosili povinně rovnátka, aby viděli, jaký to je tahat tu rybu za tu hubu, protože to mám stejný pocity. Takže jsem teď poprvé pochopil kapra a štíku, kterou někdo tahá za tu hubu ven z té vody. Je to hrozný. Takže rybáři, nasaďte si rovnátka, ty háčky si tam dejte trošku, jako to mám teď já a třeba ty ryby přestanete chytat.